Takže zdar lidi, já jsem Extro, na se mnou je tady Nakaši. Čau, čau. A vítám vás u dalšího dílu Mrtvé planety, říkám to dobře, pane Nakaši. Je to tak. Je to tak a já musím rychle začarovat, takže Stone Axe tady dáme. Čaroj, čaroj. Honem, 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 teďka ten lime, slime, lime, tak, takhle a bim a honem, honem do stínu, honem do stínu. Tak, citronový vůdů tady. Jež. No, úžasný, tohle je počasí podle mého upírského gusta. No v každém případě, dámy a pánové, jestli jste si nevšimli, tak mám na sobě úplně něco jiného a to jsme si vykraftili v minulé epizodě, kterou najdete u Nakašiho. No a to, co má na sobě tady Deadpool, jo, tak to jsme tam kraftili taky, takže určitě se koukněte, jsou to úplně nové zbroje a já bych vám o tom chtěl teďka něco říct. Ta Nakašiho bude asi prostě jenom odolnější, půjčil bys mi prosím, nebo počkej, ne, já si dám helmu akorát. Dává nám to schopnosti vidět ty samé věci, alespoň se mi zdá jako třeba s bzuk brýlemi, protože jsem si všiml, že tady máme dokonce i noudu, viď? Jo. Jo, tadyhle za farmou, takže očividně to funguje trochu jako bzuk brýle, nevím, co dělají ty ostatní věci z téhleté speciální Red Matter zbroje, nicméně já zůstanu asi u téhleté upírské, protože tam mi dává suproje bonusy, jako například, že můžu pít rychleji z vesničanu nebo z Nakašiho, ne. Že jsem odolný proti ohni, měl by mi to urychlit, jestli se nepletu, tak Mesmerize je proměna v netopíra, tak jestli budu lítat rychleji, ale to se naučím až dneska a mělo by mi to prodloužit Fire Resistance, takže kdo ví, jestli přežiju i trošku déle na sluníčku. Zaletěl bys sem do laboratoře, prosím? Jo. Mimochodem, já jsem si tady v offscreenu vytvořil znovu meč, takže je to fajn. O, a jaký je? Má ten damage, co má mít? Jo, plus 46. No tak to je dobré, to já mám právě, tak mám právě taky, takže dobrý, super. Ty jsi ho minule ztratil, viď? Mně se tady nějak stala taková nehoda a bylo to špatný. Není to náhoda, no, že je to nehoda. Tak, já jsem jenom chtěl ukázat, že stačí, pokud chcete takovou zbroj, jakou mám já, když položíte vůl, můžu tě poprosit, abys mi zatím sehnal Bone Needle? Jasně. Tak, já to tady, au. Já jsem to teda nechtěl tady zneosvětlovat, jo, ale já jim to chci jenom ukázat ti, tak. Snad se tady něco spawne. Au, už se to spawnuje. Tak, a jdeme dolů. Tak, zatím drž prosím tě tu jehlu, stačí úplně... Držím, ale spadlo mi to, jej. Jaj, no tak to, tak já to střídu a hned jsme zpátky. Tak já mám už tu Bone Needle, já jsem si ji nakonec vzal sám. Když mám alespoň 3/4 kapičky krve, tak stačí z Bone Needle takhle kliknout na tuhle tu vlnu. No a když si tu vlnu vypečete, jako pořádně vypečete, tak z toho potom máte... Jo, tadyhle... Woven Crawler a z toho se potom teda dělají další kousky, nepletuli se účko, jo, další kousky brnění. Nicméně můžete si to udělat i pokud jste třeba slečna, mělo by to vypadat úplně jinak, no a pokud už to brnění máte, tak si ho můžete ještě obrnit a to je přesně to, co já teďka jdu udělat, než se vydáme na tu dnešní dobrodružnou výpravu. Jej. No to, panečku, nevím, kdo z nás projevil větší nadšení. Dámy a pánové, to nám musíte napsat. Kdo z nás je nadšenější do dobrodružství? Dobrodružství jo. Nečeká. A Nakaši jenom je. Jej. Jo, takže tak, takhle. Nevím teda, čím se to bude opravovat. Tyjo, doufám, že to nemusím mít opravené, to by mě mrzelo. No, já asi budu muset. I když, nevypadá to. Shaped crafting. To by normálně mělo fungovat. Ha? Co teď? Jo, z toho se dělá úplně něco jiného, očividně. A co takhle? O, tak ono to asi musí být opravené, což mě mrzí, no, nevadí. Já dám tu jednu vlnu, co jsem zatím udělal vypect a možná to tím potom opravíme na kovadlině. V každém případě s tímhletím brněním bych se potom rád vydal do toho Spiritual Worldu, tadyhle společně s Nakaším, ale ještě předtím, víš, koho vyvoláme? Jo. A už je zase den. Nebyl bys tak hodný a nešel by... Jo, tak si to prosím tě vytáhni z tabletu, protože já s tím nic neprovedu asi. Tak. Jo, tak... A tady dám Anvil zatím. Anvilka nám tady totiž chybí. Tak, už to bude, už se to kraftí, čvachtí. Čvachtí se to, já ty si myslím, že takhle se to asi neopravuje. Zajímavé. Jo, jestli víte, jak by se tohleto opravovalo, tak mi určitě dejte vědět, protože to je škoda, pokud to nejde. Ježišmarja, já jsem tady. Tak, už jsi mi to přepnul? Jo. Superový, děkuji ti moc.
Tak jo, takže letíme teda zpátky k naší kruhové magii a přesněji tedy k této lepce, kde já opět musím provést tajný rituál, který teda ty nesmíš vidět, protože by tě to asi ranilo trošku. Takže Dobrá, tak já jdu stranou. tak, neboj, nebude to na moc dlouho. A tak, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Jenom musíme tadyhle vzít takovýhle pohárek, no, tak. Já jsem měl rád zmrzlinové poháry, ale popravdě jsem žádný neměl minimálně pár let, tyjo. Musím si Jo, dá dát taky potom. ne, taky bych si dal. No, taky bych si, já taky právě. Tak, hele, už to mám dokonce, takže když půjdeš zpátky, tak už můžeme provést tu velkou magii. Dobře. Já na tebe teda počkám, protože když vyvolávám holky, tak nikdy nese a on na to pamatujte, dámy a pánové. Tak, No ještě potřebujete počkej. vyňbena pořádního parťáka. No přesně, ale mělo se na to kliknout. Ne. Jo, Jašuš, dobrý. Maria. Už to tady mám, pane Wingmane, už to tady mám. Takže máme tady Ellie teda a pokud ji zavedeme opět do nedru, ona by měla jít dokonce za mnou. Pomůžeš mi s tím? No jasně. Tak ji zavedeme teda do nedru, došťouchej ji tam. Jsem No. zvědavý, jak mi to tam půjde, jako upírovi popravdě. Tak, já to s tím hodím nějaký věci tadyhle do tabletu, co nepotřebuju. To je vidět, že házíme do nedru bordel, jako očividně. No já ne, já ne. To budeme pak potřebovat, no tak já, no já se přiznávám. Dobrý, já si dám zlatý jabka, jestli můžeš, tak si jedej taky. Já nevím teda, jestli je můžu používat, uvidíme. Tak, a musíme ji hodit dolů. Já doufám, že se na mě portne, jsem na to zvědavý. Počkat, lítám. Lítám v tom, dobrý, tak teďka dolů, nezabij se, prosím tě, Ellie. Snad neskočí, snad se portne. Prosím, portni se. Ellie, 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 portni. Je tam u tebe. Super, holky se za mnou teleportují, panečku, jsem to ale kaňour. Tak honem s ní dolů, šup do lávy, tak a slečno, koukejte se koupat. No, to jsou mi rituály, tohleto. To víš, no. Tak Už jo. mu tě tam hodil, viď, no, chuligán jeden, snad se na něj nebudeš zlobit. No. Chudák Ellie. No tohle to je právě quest, který musím splnit na 7. level upírství, abych získal tu schopnost proměňovat se v ten roj netopíru s tím, že ty potom budeš muset taky jako vlkodlak plnit questa. Nemyslím, že budeš muset zabít 30 pigmenů nebo kolik. A nebo jsi... Jo, promiň, moji skvidi. Ha, Nakashi už je tady! Jožiš, Maria, obluva jedna. Teda pořád krásná, samozřejmě. Hele, musíme na ní odrážet ty její koule, teda krásný vlastně, že jo? Tak, No, počkej. tě. Au, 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 do mě přitahuje až moc teda. Počkat, to jsem trefil tebe málem. To jsi Opatrně. teda chuligán. Pojď, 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 vystřel to na mě, Ellie. Ty už ji takhle sekáš, jo, no ale to na ní musíme nejdřív odrazit, to už víme, že nefunguje jinak. No, jsem takový sekáč, no. No, no jo, ale ten mladý, ten se nezakecá. Tak, no tak, vystřel. Au, no ale no tak, Ellie. Au, Ježišmarja, já jdu k ní blíž, aby se sejmula sama, to neplatí. Au, hele, myslím, že se trefila. Halí, belí, zelí, tak jdeme do ní. Tak asi ne, no dobrý, pravděpodobně. Jo, já jsem skoro mrtvý, Zaro. Já jsem možná do tebe čachnul, pardon. No, pravděpodobně. Hele, vypadá to, že mi regeneration nepomáhá, ale ani mi to neubralo hlad, takže já jsem spoko. Tak, zkus mě nebít, prosím tě, jo, byl bys fakt hodnej. Jako, není to můj požadavek, ale je to můj požadavek. Jako nic neslibuju, samozřejmě. Ono, to, Jo, jakože, chápeš samozřejmě jsi to? chtěl říct, chápu, Nehody chápu. se stávají. No jasně, já tomu rozumím, ale musíme ji hlavně trefit tou její koulí, jinak to nejde. A jo, no. Tak, hele, teď jsme ji, myslím, trefili. Jo, konečně, pojď ji zesekat. No, že už sekám do ní, sekám do ní. To je jako pomázka tohle stavba. No to však Velikonoce se blíží, to je naprosto tematický. Tak, Ježíš Maria. nechci uhořet, prosím, pěkně. Myslím, že mě ta regeneration ještě pořád zachraňuje. Tak, sekej Tak. dál, sekej dál. Ale já jsem zatím, tyjo, bez jabka, zatím v pohodě. No protože po tobě nejdou ženský tolik, že jo? Co se to není pravda? Co se to nevrojte o sobě? Ej, chudáka starýho okradli. Nebo Jo. jeho příběhy. No tak Oboje počkej. přítelkyně, No, to? jo, přítelkyně, a tak pozor, pozor, pán se nám tady vybarvuje. Drahá přítelkyně, to je Jo, jako... jedna, jasně, najednou. Tak počkej. Dobře, Tak. já tady mám jenom jednu a ty mi ji bereš, tady tu Jo, tu si klidně nech, plamenou, tuhle tu ohnivou. parohatou sukubu. No, Tak. No. chuligánská. Jinak, dámy a pánové, já se omlouvám, pokud by jsem tam třeba vynechal trochu Discord. Já nevím, proč nám to dneska trochu blbne, ale není to žádná katastrofa. Myslím, že jsem to zatím zaznamenal jen dvakrát, tak snad to bude dobrý. No, je to Tak. takový chuligánský dneska. Ty, ona se regeneruje, ale musíme to na ní zase odrazit. Ty, já vím, že je to na mě teda, jo, ale teď se asi trefila, mám dojem. Jo? Možná ne, ty jo, možná ne. Já jsem tě trefila asi, co teďka?
Dobrý, hele, asi. Asi dobrý. Ono tak ty mě mlátíš skrz broje, a tebe ne, že jo? Tak, dobrý, hele, pojď, teď ti ubíráme hezky. Au. Ale trefil jsem nějakého tady mořského skvida, nebo jo, aha, tady jsou pavouci pro změnu zase. No to je, panečku, to je změna tohleto. To víš, Tak. no, ženský. Jo, ženský, ty plavou na pavoucích, no proč ne? Proč ne, že jo? No to ne, ale to jeden nikdy neví. Jo, jelen nikdy neví, to je Ale správně. nejelen, to si zase pleteš. To je Jo, jiný druh. to je jelen nikdy neví, ano. To si pamatujte, co Nakaši řekl. No, jinak tentokrát, až ji porazíme, jestli ji teda porazíme, tak bychom jí neměli do ruky dávat žádný Goblet of Glass, ale měli bychom jí podat obyčejnou růži, protože to by na ní mělo zapůsobit a měla by mi tedy zvýšit ten levlíček. Uvidíme, jestli se nám to podaří. Už ji máme skoro na 60 životech, což je fajn. Ubíráme ji ale solidně, ty jo. No to je jako krásný. My ji tady zmlátíme ve dvou a A pak jí ona. dáme růži a... A bude to dobrý. No to je s ženskýma hrozný, no. To já nevím, jestli to teda takhle funguje, dámy a pánové, to nám potom musíte povědět. Tak, hele, už to skoro máme. Já bych si tipnul, že asi ne. Já si teda taky myslím. Hele, jo, máme ji, máme ji. Tak, a já jí teďka dám teda růži. Ano. Au, já jsem uhořel teda pravděpodobně, ale to za to stojí. Tu, já jsem neuhořel. No vidíš. Jak je to možné, že jsem neuhořel? A jako posílil jsem a objevila se mi tady nová schopnost, ale jak to, že jsem neuhořel? Aha, ono mi to ničí tohleto brnění. Jo, takhle, ale neuhořím. Tak to je cool. No jo, no jo, no jo. Tak no, teda uhořím jako jasný, ale jak dlouho jsem pro boha hořel, než se to vůbec povedlo mě zdolat. No nic, no v každém No případě to to. bychom teda měli. Je, tady je zase den. Tak Tak jo. mám se o to postarat? No, byl bys hodný, kdybys to šel zase přepnout. Děkuju pěkně. Ano, jak říkáš, byl bych hodný. A ty to uděláš určitě. Jo, já akorát nemůžu najít ten portál. Tady Tak. je někde. Tuším, že tam byl ten Circle. Já tady je, už vidím. Já už Maria. Já jsem si Já. tady když tak jeden vzal sebou, kdyby ti to nešlo. Nedobrý, já jsem pořád v Netheru, víš, já jsem nemohl najít Netherport. Jo, tak. Takhle. Tak, už se blížím, už se ženu, jako průjem, tak. Průduch! Tak jo, tak to tam dej, Průduch, jestli ano. můžeš. Ano, už. Huž, huž, huž. Já koukám, že bych si mohl zatím uklidit aspoň v inventáři, když už na to mám teda čas. No to byste dál mohl. To 14, to skoro 15 milionů EMC, to už je teda něco. No to je to z toho brnění, ty jsi mi to uzmul, já jsem měl ty ostatní svoji sbírku na stáří. A pořád jeden? Jo, už to. Já bych vám to střihnul, ale on na kaši je furt takový, jako já už tam stojím a už to bude. Jo, já se to tam do toho dal, zapomněl jsem to zmáčknout. Už je noc, skvělý, tady máme ty levitující torčky. Zatím jsem tady nic nepostavil teda, to asi nechám na nějaký stream, bych to viděl, takže kdybyste chtěli stream, tak napište. Tak, já Jo, věřím. napište do komentářů létající brambora. Jo, to proč ne? A dejte like, jestli teda chcete. Jo, a jestli máte nohy. Jo, každý, kdo má nohy, dá like, ano. Ano. Ano, aspoň jednu. Já si tady takhle ukousnu a zkusím se teda proměnit, nevím, jestli na to mám dost krve. Já jsem fakt troj netopíru. Jo, počkej, tak já chci k tobě, kde seš? Tady to, tohleto. Ježiš, Koukej. ty jo, co se ti to stalo? Já jsem netopíři, tři netopíři. Chuligáni, co jste mu provedli? Hezky za sebou, tři netopíři jdou, ne? Jo, a šlápají si v blátě, no, známe to prostě. Počkej, ale já tě můžu sekat mečem pořád, počkej. Ty mě můžeš mekat sečem? Ale počkej, můžu tě čachnout třeba i, co tady ještě mám? Můžu stavět jako netopír, to mě zajímalo, počkej. Co myslíš? Vsázky uzavírejte za 3, 2, 1, teď. Já bych řekl, že na to. Tak počkej, to zkusíme. Tady dáme blok a teďka pozor, jestli touhle hůlkou. No jo, můžu fakticky, že jo? No tak jo. I těžit můžu, hele, už mě to proměnilo teda zpátky, protože jsem měl málo krve, ale neubíralo to moc, jako je to docela hustý. Tak to je dobrý. Tak to se mi moc líbilo, teda já bych se nejradši ještě napil, no, jenomže bohužel. No jinak, mohli jste si teda už přečíst, že to rychlé pití je díky té zbroji. Myslím, že jsem dokonce říkal na začátku epizody, je to fakt úžasná věc. Můžu se s tebe trošku to? A jo, no. Tak jestli ti to nevadí, au, ono mě to seseká, nebo jinak, že se mi to zase vrátí všechno. Ani Dáš to mi u... neubírá, poslyš. Neubírá, no, to ubírá jenom mě, prostě ta zbroj je tak úžasná, že mi to nedá ani kapku. Ni kapku. Jo, ní kapku na zmar.
No, ale nevadí. Ale je fajn, že už se teda můžu proměňovat, protože tuhle tu schopnost, ajajaj, no tak, tuhle tu schopnost budu moci využívat v tom spiritual worldu. Promiň. Já za to nemůžu, no, chudáka starého člověka. Jo, chuligáni tady. Nešlapejte mi po trávníku. Jo, on Tak, tady přicukne do dveří, to je já rozumný. se tady napiju z Karla a Karla, jeden z nich měl, myslím, víc životů, ale nechci kecat. Tak který z vás, co pánové? Jo, který z vás je nejbohatší? Tak já si myslím, že takhle, já chci ženicha a čaruj. Tak počkej, a teďka teda, já tady mám ten sleeping potion, aspoň tuším, že se to tak jmenovalo, a ty zatím sežeň Icy Needle, jestli tě můžu poprosit. Jo, Jo, tadyhle, ne, potion of healing. ano. Brew of sleeping, jo, máš Icy Needle, tak mi prosím dej aspoň Myslíš, že jedno. bude stačit 15? Myslím si, že stačí jedna, ale OK. Dobro. Tak jo, 8, dobrý. Hele, já možná půjdu spát do laboratoře, protože já nechci, aby nás něco někde tady přepadlo. Jo, dobře, kuře na dvoře, tak. Jo, krákoře běhá v oboře, přesně. A to tele hubou mele. Tak a v Jo, každém... určitě. Určitě, proto jsem tady udělal ty mříže, aby na nás právě nemohli. Takže já si ustelu třeba tady, nemáš-li nic proti. No, kde si A... kdo ustele, tam si kdo lehne. Okej, tady jsou nějaký postele? Ne, nejsou, tady normálně se zavřem takhle jako v kostele Jo, a tak, a my tady si tady i máš takhle. potion a jdeme na to, na kašo. Jo, tak to jo, tak jdem na to. Jo, už tě vidím, jak tam ležíš. Jo, mám Icy Needle, to je dobrý, hustý. Hele, a já si myslím, fakticky nechci kecat, já jsem si nevzal takovou tu, je, noční můra z Wall Street. Ježiš, Maria. No dvě dokonce, no, to je teda pěkný, tohleto. No, to teda jo, a mě, jo, já tady mám ty věci, co jsem měl předtím. No teď já taky, to je fajn, že máme aspoň krumpáč, ale co já jsem chtěl využít, když někoho vypiju, je, že já se teďka můžu proměnit, nemýlím-li se. No jo, fakt, já tady můžu normálně lítat, to je hustý. Tak to je Jo, to je cool. dobrý, to je Až dobrý. budeš v tom světě, tak se klidně portni na mě. No já jsem u tebe. Jsi u mě? A jo, ty za Jo. mnou lítáš s tou čelenkou, viď? Jo. To je hustý, to je hustý. Hele, tyhle to jsou zase ty bylinky odtud, to musím hnedka vzít. Ano. Takhle, dobrý, já zase letím pryč a musím se napít z nějakého toho monstráka, protože, nevím, máš rád monstra? Ani ne, ale takový, Taky. takový hořký trošku. Mě to jako nevadí, ona je spousta příchutí a jsou krásně barevný, jo, jenom jako nemám s tím žádnou moc zkušeností. Já jsem se jen tak chtěl zeptat, já si tady takhle usrknu, tady jako netopír samozřejmě to dá rozum, jo, a sluší mi to. No, Tak, rozhodně, tak jako. to A je já nevím, co pěkně. tady já budu dělat. Já se nemůžu proměnit. Já jsem to právě chtěl jít vyzkoušet, taky tady budeš mít výhody ty, jaký já. A je fajn, že si můžeme dát Night Vision, což je super, počkej. No já si právě dát nemůžu. Já se nemůžu změnit v tom. Tady je úplně hustý nebe. Hele, ty Jo, jsi žešu, proměněnej. teď se proměnil. Je to úplně zelený. Je to úplně, ty jsme zrovna mluvili o Wow. monstru, viď? No, to jo. No Wow. ty jo, tak počkej, jak já tady jdu někoho vysát teda. Tak ještě, to je hustý. Já jsem jen tak chtěl jako zkusit, co my tady vlastně zmůžem a nemůžem. Co ta noční můra, můžeme ji zabít? Měli bychom moci. Ježíš Maria, měli bychom moci, ale... Ona má hrozně moc zdraví a málo nemocí, no. Takže bohužel těžko moci, no. Nevadí, No. ale já věřím, že se tady časem stejně to přepne na den určitě, nebo jak kdo ví, jak to tady vlastně všechno funguje. Tak jo, já se tady trochu proletím, jestli tady najdeme něco zajímavého. A kdyby... Oh, hele, tady je písek. Ne, to je hustý. Proč mě to fascinuje je, že tady prostě jsou zase úplně jiný bloky než u nás, že jo? To je cool docela. No to jo. Jinak já jsem tady zkoušel vejít, no a nejde to. O, to je škoda. Tak to můžeš asi jenom v tom našem klasickém světě, což je fakt škoda, protože ty si ten quest nějak musíš splnit, že jo? To jo, no. Tak tohle je taky Wasteland, takže to je stejný biom, jako máme my A teď jsem se toho. proměnil ve vlka já. Au, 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 au! Protože já jsem kombinace vlka a upíra, kdybyste jako nevěděli. Já vím, je to trochu chaotický, ale Takový já... mutant, no. No trošičku, no, je to vzácný, ale je to povolený. No nevadí, tak pokud vím, tak když se probudím s Icy Needle, tak všechny ty věci, co mám tady, tak přinesu zpátky, že jo? Jo, mělo by to tak být. Myslím si, protože kdybych třeba býval bych, potřeboval třeba tenhle ten sapling, nevím, třeba mutanty jsem bych se nedostal tady k oak saplingům a tady vidíte, že bych si ho mohl přinést. Já se tady chci ještě proběhnout, protože běháme rychleji jako vlci, jestli tady není ještě něco zajímavého, protože minule jsme tady umřeli téměř okamžitě, viď? No, tak ty, já jsem tady přežil, ale pak já jsem nevěděl, co tady dělat.
Jo tak, no já jsem teda umřel opravdu téměř okamžitě, ale teďka s těmi jako schopnostmi je to dobré, tak vidíte, že já se můžu i naspeedovat, kdybych teda měl trošičku krve, tak dej mi trošičku, no, No, tak ty si to pojď. tady vyloženě užíváš, já tady utrpím. No promiň, já jsem tady vlk a zrovna koušu kostlivce, no tak který vlk by si to neužíval, mi A řekni. to chápu, no, to chápu. Vožužovat kostičky, Au, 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 tak já jsem se probudil právě. veď. A jsem zase vlk. Tak počkat, ale já půjdu ještě, když se dostanu zpátky a probudím se pomocí ty Icy Needle, měl bych teda mít ty věci, nevíš? jo, měl bys je mít. Já jsem se taky probudil teďko. No tak počkej, jak já se jdu probudit teda? Schválně. Tak. Mám dojem, že mi to sice dalo nějaký ty kytičky, ale to je tak všechno, jako. Hele, já jich mám čtyři, mám u sebe. To je dobrý. Tak ono to stejně slouží víceméně jenom na ten amulet, jako na ten lapač snů, abychom se to... Počkej, jak se mám proměnit? Musíš mít ten amulet a držet pravý tlačítko. Jo, musím držet ještě díl, než ho jenom natáhnu. Tak jo, jestli můžeš, tak jo, já... Dobrý, mám svoje oblečení, v pohodka. Jo, Tak. já jdu udělat noc, chápu to. To by bylo fajn, děkuju. A já se zatím tadyhle napiju z nějakého zombáka, protože jinak to asi nepřežiju, pravděpodobně. Tak. Dobrá, dobrá. Nějakého tady spawneme a bude to úplně fajné. Tak to, hele, no to nevadí, tak kosťoun. Tak jeden, zombák, no do toho, nesmíme toho zas naspawnovat moc, já se chci jen tak trochu napít, aby se mi dobil hunger bar. To mi úplně stačí. Au, to už jde co, tak já na vás půjdu ze spoda, bude to. Ze spoda, prosím tě. Ne, ze zadu, ze spoda jsem řekl. Že se nestydíš, no ze spoda, to je ještě horší. Hospoda? No to tak. Hospoda! Na kaši mám pro tebe krásnou pravopisnou poučku. Ano. Znám případ, kdy se vždycky píše čárka. Jo, jaké? No, když přinesou pivo nebo víno. A to je pravda. To se vždycky píše čárka, no to neví, to musíš vědět, musíš vědět. No tak víte, aspoň jste se naučili něco do češtiny, gramaticky. Přesně tak, přesně tak. Tak jo, tohle to bohužel teďka nevyužijeme, protože stejně na to nemáme ještě zbytek. To je nějaká soška Enta, to bychom si ale mohli udělat popravdě. Soška Enta? No to je normálně soška Enta, hele, nemáš takovou tu... Ta kytka se jmenuje Disturbed Cotton. Ty jo, tak to asi nebudu Nemáš takovouhle tmavou, jo? Počkej, jo, nemá mít. EMCčka? Jo, počkej, mám čtyři. No, tak super, tak pojď se mnou k tomu našemu kolovrátku zlatýmu. Ano, Tak. vrátokolku. To je přesně ono, to jsem přesně myslel. Tak a Ano. upředem tam nit. Tak, rumplcimpr, campr. Tak, Tak. nit. Tak, ale co teďka k tomu potřebujeme? Já si to Tam se nepamatuju. něco dávalo, nějaký vegání. Jo, já si tato musím právě podívat. Někdo už se drží za hlavou. Citrone, co tu děláš? Jo. Tak, cotton. Teďka účko. Jo, Reek of Misfortune, ale to z toho asi si myslím získáváme. Pochybuju, že bych ji tam musel dávat, ale nechci lhát. Možná je to musí být popravdě třeba v budově. Ty já nevím, nebo nemá se na to jenom poklepat? Já si myslím, že se do toho má dávat nějaký ten odvar nebo něco. Tak ty tam dej ten silk, co sik, jo? No, ano, Prostě dal jsem to tam. normální, no přesně, a já musím zatím získat, jak se jmenuje ten, jo, tadyhle. No dobrý, tak jo, tak já si to tady vypeču a hned se vám ozvu. Můžu pít krávu? No, ale vypiješ mlíko. To mi nevá, já chci pít. No vidíte, tak proč já piju pořád ty vestičany, když můžu chlastat krávy, no. Ježíš, chudáci krávy. Ale tak ona utíká, to je fér, vesničani neutečou. Má čtyři nohy. Tak, počkej, ještě mám něco pro tebe. Tak. Netrefil ses. To nevadí, já neumím, nemám tolik skillu v házení z bobky, jako někdo. Jako já, pojď, ty chuligáne, já jich mám dost. Se bojím, dobrý. Tak jo, tady už nám to čaruje, takže to je dobré. Tak, A kdybys měl jo, ještě určitě. nějaký ty kitky navíc, tak je tady klidně někde okolo zasaď, někdy si je utrhneme. Nemám, bohužel. To nevadí, to nevadí. Já jsem na ten Grasper, hele, nemá to EMCčko, to, co jsi teďka sebral? Ta kytka? Nemá, bohužel. To je škoda, protože, škoda, no, to kdybych se naučil, tak můžu vlastně kdykoliv si rozdělat ten kruh, že jo? Přidat si tam tyhle ty kytičky a dělat pomocí toho rituály, no, tak bohužel, no. No tak, hleda by si to musel nosit někde po baťušku. No, právě, no, to právě nechci. Hele, nemáš náhodou Jack-o'-lantern? Já se podívám.
Já si myslím, že tuhle tu end effigy, že už jsme se jednou snažili udělat a zjistili jsme, Já taky že nemám. ona se dělá snad někde. Jo, Rowan Wood nemáš, jo, tak jich zkus vyrobit, prosím. Jo, i vyrobím to není problém pro mě. Já si myslím, že pro nás už tohleto, jo, už jsem tady měl i Rowan Wood připravený, že to není problém. Ty, já si myslím, jestli jsme tohle už neskoušeli Kolik to chceš? vycraftit. Jenom jednu a dej ji nahoru do toho craftingu. No. Jo, tak. Já to vezmu a s tímhletím by se mělo teda něco dělat. Já to zkusím někam, nevím k čemu to teda je, popravdě. Hele, hoří to, tak už vím k čemu to je, je to na podpal. No to je effigy, to je normálně z to, víš to, no, prostě takový. Jo, myslím, že nám řekneš víc, to jsme asi čekali všichni, Ne, mám dojem, že nám řekneš víc. samozřejmě, já vám řeknu, co to je, když seš domorodec, tak nasekáš v ostatní domorodce a zapíchneš to do země, aby to odhánělo v ostatní zlý domorodce. To jsem se naučil ve hře Forest. Fakt? No tak to je super. No, Jo, to je tohleto. no Já už vím. toto. Ty bychom si někdy mohli zahrát multiplayeru, když jsi tam takovej dobrý. No já jsem to ještě nehrál. Já jsem na to koukal na YouTube. Jo, to znám, no to taky, jak to, že rozumíš tolika hrám Citrone, ty jsi musel hrát hrozně moc her, no ne, já se koukám na Let's Play. Jo, nevím to, jak čemu to je, ale vypadá to dobře, má takový, hele, budeme mu říkat Wilson, co to, kam jsi šel, jo, tady jsi, I to bude tady. Wilson, tohleto. Jak mi říkal Bobeš. Bobeš, tak Vypadá spíš jako Bobeš. myslíš, že Wilson vypadá jako Bobeš, ale jo, pravda, no, a tak jako mračí se tak jako ošklivě, ale já mu to nemám za zlé, já mu to nemám za zlé. No, chtěl bych se vás zeptat, neměli byste nějaký tip, jak si tady kromě klecí plných vesničanů mám udělat nějakou farmu na jídlo, protože jako já si víceméně jako nevím rady, popravdě. Hele, nemůžeš vyjít na měsíc? Pokusím se o to. Jako občas to takhle zkoušej, ono to může vyjít, popravdě. Tak, Tak, já se tady zatím napakuju trošičku tou krví. Nebojte se, já je nezabiju, já je jenom trošku usrknu, já jim jenom dokážu, že chutnají dobře. Jo, to tam ta mrtvá ovce, toho si nevšímejte. no, nejde Tak. to. O, to je mi líto, to je mi škoda, ale panečku. A já si opravdu Tak. myslím, že to má být v 16 biomech. Fakt, různých, tyjo, to nevím, jak dáme, popravdě, jako. No to taky ne, to kdyby někoho z vás napadlo, tak... Ale počkej, počkej, počkej. Ono mi to píše 16 a že mi 10 zbývá. Počkej, 10 ti zbývá, no tak tím pádem vždycky, když si dal víc, tak pravděpodobně to počítalo. No, tak počkej, tak já to zkouším. Tak, honem, honem, čaruj, šmankote, babičko, čaruj! Jo, to taky. To se stalo. Tak, a je noc, panečku. No, nádhera. Ale povím ti, nejhezčí obloha byla stejně asi v tom Spiritual Worldu, no, nebudu kecat. No nic, ale co kdybychom se pustili ještě do nějakého toho crafting těch semínek? A já si to tentokrát zkusím vyšlechtit sám, co ty na to? No tak dobře, tak šlichti. Jo, no, to já jsem teda zvědavý, to jsem si na sebe něco uvařil teda zase, nebo uplet, nebo já nevím ani. A když si to uvaříš, tak si to sníš, to je jasný. No to je jasný, no. Já si myslím, že bych měl křížit meloun popravdě a mrkev, nechci teda kecat, ale jsem si téměř jistý, že je to takhle. Takže Ježišmarja, vydrbá by tady. já tady na kašimu něco schodím, teda schořím, teda zničím. To si opováš. Takhle, no já se opovážím, já už to tady vlastně ničím momentálně. To si teda chuligán. Takhle. Takhle, no to já jsem největší chuligán, hele, crop sticky. Tak, zatím tam hodím to, co nepotřebuju absolutně. Takhle a takhle, dvojitý. Tak a teďka si myslím, že když to nechám vyrůst, nechci kecat, jakože na kaši tady na to má i vodu vlastně, že jo? Jojo, Tak by to krapič. mělo by to dát, no krop, no to bych vůbec neříkal na hlas. Tak, a mělo by nám to podle mě zmutovat do raspberry, nejsem si jistý. Ej, sám jsi zmutovaný. No jo, no jo, no jo. Ale my tohle to máme, pokud vím, i v questbooku, tuším, že je to v... Tady už to možná máme, to jsou kerocídy, to se nám zrovna moc nepovedlo. Tak počkat, kdy pak to máme? Myslím, že to byla sedmička, takže se na to koukně. Jo, já tady mám panečku nevyzvednutých questů, koukneme, jsem chtěl říct. Tak, sedmička to očividně nebyla, protože tam nejsou, tam není jídlo. Jo, tady to je, panečku. Ježíš, to je věcí. Tak jo, no. Tak počkat, Blackberry potřebujeme. Jak se dělá Blackberry? To Tak byly takový potřebu. ty telefony, ne? No jo, to byly, no. To je pravda. Pak Vím, že asi někde ne. v Číně. No, nejfake jeden unboxingoval, si myslím. Tak. Tyjo.
Jo, a mělo by z toho být fakticky BlackBerry, no tak jsem se dokonce ani nespletl. Sice tady máme ještě kerocídy, ale ono to nakonec vyjde. No super je, že z toho potom můžete udělat takový ty fialový, co to bylo z toho, ty jo? Účko, něco. No potom můžete udělat borůvku a jahodu vlastně díky tomu, no, ale to, k tomu se ještě potom dostaneme. Jako mně to je víceméně na nic, protože já to jíst nemůžu. Ale můžu z toho vařit něco na kašimu, no, což je vlastně. Oh, já už to mám, pojď se podívat. Dobře, jdu se podívat. Já jsem něco vážně normálně vyšlechtil, já jsem ani nečekal, že se mi to povede, tyjo. Tak. Je, to má krásné keříky, no ale tak to se vážně povedlo. To je pěkný. Tyjo, tak to je fakt hezký. Dej mi jednu. Tady máš? Jo, že jsem vlkodlak, panečku. No, To si jasně, tak jako. fešáky z panečku. No ale já když to sním, tak to špatně dopadne se mnou, nebo ne? To by bylo hustý, kdybych mohl jíst alespoň tohleto cizí jídlo z toho. Aha, to je Magical Crops. O, vidíš, a třeba dostaneš jenom průjem, nebo tak. No, pravděpodobně to dostanu asi víc, ale uvidíme. Hele, tak když použiju, co na to můžu použít? Magical Food Regeneration 2, to je hustý, tyjo, koukejte, z kolika plodin bychom to museli udělat, dokonce i chili tam je. Hele, juices, oh, můžu tě poprosit, abys vytvořil juice squeezer? Jo, že to zkusím. Je to z cobblestoneu a stoneu, to dáš určitě dokupy, já si tady zatím připravím ten zbytek. A ahoj Bobeši. Squeezer. Jo, dobrý, to zvládnu. Tak, super. Já si to tady zatím připravím, protože kdybych mohl tohleto jíst, jakože zatím to vypadá, že můžu, tak to by bylo fakticky hustý. Mně ty džusíky popravdě docela chybí. Čekaj, já No si to to jo, uklidím. jako super věcička. No, tohleto tam nenaházím, bohužel. A tak aspoň něco. Tak jo, jak to vypadá se squeezerem? Tady je, to Jo? máš. O, děkuji ti, děkuji. Tak já ho tam teďka hodím. Tak hele, a mám z toho schválně Blackberry Juice. Bohužel nejde, nemá IMCčka, ale já ho zkusím vypít a drž mi palce, ať mi to nic neudělá, protože ještě na porovnání, když vypiju normální juice, tak mi to určitě odebere hlad, počkat. Kdyby si třeba zvracel tak směrem pryč ode mě. Tohle můžu. Udělalo to něco se mnou? Asi ne? To je super, ono mi to ani neubralo hlad, no to je bezva. Jak když totiž budu normálně běhat a napiju se normálního džusu, tak mi to hunger začne odečítat, ale tohle to můžu teda normálně pít a možná by mě to i nasytilo. Já to schválně zkusím udělat ještě jednou. Máš ještě tu druhou Blackberry? Ne, já Já jsem jsem ji žádnou. snědl. Jo, já jsem, Jo. ty jsi mi ji dal, já jsem ji snědl. Já se ti moc omlouvám. Já ani nevím, co jsem snědl, co jsem nesnědl. Hele, tohleto šlechtění je možná zajímavější, než jsem myslel, že to bude, protože já vůbec nevím, jak to se mnou dopadne. Teďka, jak jsem upír, tak reaguju na stravu úplně jinak, že jo? No, vidíš, chuligáne. Tak, no, já jsem hrozný chuligán, no. Tak, počkat, já teďka myslím, že musím jít na sluníčko, aby mi to ubralo ten hlad, nechci kecat. Aha, děkuju. Ale myslel jsi to dobře, jako to se ti nedá upřít. Tak já tady budu já skákat jako trouba a za chvilku se vám ozvu. Ale mně zbývají už jenom tři ty místa. Jaký místa? Co mám zabejt? No tak to ještě dneska zvládnem možná, ale já nevím, co ti to odemkne, já jsem na to zapomněl. Budeš moc vyjít a budeš moc stanovat nepřátele tím. Jo, asi jo. Já si myslím, že když vyběhnu na sluníčko, že to bude fungovat, nechci kecat. Au! Ok, funguje to, sice jinak než jsem chtěl, ale dobře no. Tak jo, tak já to zase asi přepnu zpátky, tohle to moc nevyšlo. No nic, jak ty seš na tom s tou lykantropií? Chybí mi tři víče. Tři víče, to nevím, jestli se to zrovna takhle teda skloňuje. No, dobře, v každém případě za chvilku ti vyjde měsíc, tak to můžeš teda vyzkoušet. No, Tak, mě už tak. ubil hlad, tak já se zkusím teda napít, hele, křížeček. Já se zkusím napít tohle. Jo, tady vidíme jasně, co to udělalo, no a teďka schválně, hele, Magical Crops jdu vyzkoušet. Tak, jo, to by bylo super, kdyby mě to nasytilo, ale pravděpodobně, já nevím, uzavírejte sázky, jestli to tak bude fungovat. Tak já říkám, že ne. Já si jaký myslím. Hele, normálně kecali jsme oba dva, ono to funguje. Já jsem Wow. našel juice, který funguje normálně, to je super. Takže my musíme udělat nějakou mini automatickou farmu na tyhle ty ostružiny. Jinak mimochodem já miluju tyhle ty černé ostružiny, takové ty obrovské, to je úplně super.
No, to je jedno. A, takže takovéhle džusiky, to si nechám rozhodně líbit a dokonce mě to i nasytilo na chvilku, takže já jsem spokojený. Možná, že kdybych toho měl více, tak dobrý. Akorát tady je problém, že jak já jsem vypil ten normální džus, tak ono mi to dalo takový ten, víte, takové to zelené, takový ten hunger, který mi to zase rychle ubral. Ale jinak to fungovalo v zásadě, takže super. Hele, já se na tebe portnu, No, napovídej. vrátni se, já jsem to právě teďko splnil. Fakt, ty jsi to takhle splnil, tak jo, tak jsem tady, ukáž. No, já nevím co, takhle. Já se z tebe kousnu, nevadí. Au. Můžeš. Tak nic. Tak to nefungovalo, jak jsem chtěl. Tak já se jdu ještě napít tamhle z oveček. Tak. Počkej, jenom trošičku. Teďka mi to píše, že mám najít 6 těch vlků a donutit je mě poslouchat. Jo, tak to už jsi na dalším levelu. Teďka bychom museli teda vyčarovat vlka, což uděláme příště, vlastně ve tvé epizodě. A kdyby si jich teda 6 pohladil holou rukou, tak oni tě potom začnou, jako pak už si je budeš moc vyvolávat. No hele, ale ty si teďka získal schopnost, kde pak si? Tady. A jo, koukám, že když se koukneš na měsíc a zavěješ, tak bys měl paralyzovat nestvůry kolem, i mě asi nejspíš. No to jo, já to zkouším a on nejde to. Nejde vít? Nejde vidět. No, to je zajímavé. No to nevadí, tak na to ještě přijdeš, ale v každém případě odemkl jsi novou schopnost, takže já ti tadyhle třesu packou, gratuluju ti. Taky ti děkuji ti. Hele, zkus to mimo tu vlčí formu zavít, nejde to? Ne. Ani z vlkodlačí formy, když se proměníš do ní? Zkusíme to, počkej. Zkus Čau. to. A jo, to jde. A já můžu chodit, takže pravděpodobně sparalizoval nějaký monstra kolem, ale mě ne, ale mělo by to tak fungovat, že mě jako Počkej. staneš. Zkusíme u ovcí. Jo, jak já je zrovna vypiju. Ty jeden. Tak prašátko, prašátko. Mě to dělá takový divný zvuky. Jo, slyším, Je. cvak, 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 cvak. No, to je ono. No jo, tak jo, ale proč ne, tak aspoň si pěkně zavil, teďka už můžeš vít, kdy se ti jenom zachce, což je super. No nic, no, takže v každém případě, dámy a pánové, pokud se vám tato epizoda líbila, určitě dejte palec nahoru, pokud se vám třeba zdálo, že něčemu nerozumíte úplně, nebo jste to ještě neviděli, pravděpodobně jsme to dělali v minulé epizodě u Nakašiho, takže se určitě mrkněte, stejně tak u něho bude i ta epizoda příští. Tak jo, za nás to bude všechno, děkujeme za všechnu podporu, za ty lajky, jsme za to moc rádi, že vás ta série baví, nás totiž taky, tu jako asi pizizubka. Kdo to ví, jo? No Ty. to, no. Tak jo, tak se mějte pěkně, díky moc, dobrou noc a čau, čau. Čau, čau.